a bylo odstartováno. Vítám všechny diváky, příznivce dnešního závodu. Sešli jsme se zde na Androlově chlumu na 5. ročníku soutěže TFA za velice krásného počasí a ve velice pěkném prostředí. Takže ještě jednou vás všechny moc vítám. Samozřejmě veliký dík patří sponzorům, kteří podpořili naši soutěž. Patří mezi ně hejtman Pardubického kraje Radko Martínek, dále starosta města Ústí nad Orlicí Petr Hájek, nesmím opomenout majitele zdejšího areálu Tata Hvězda, samozřejmě Syntex, výrobce fyziologického prádla a kukelnen pro hasiče. Dále nás podpořila stavební firma Help Ústí nad Orlicí a výzkumný ústav bavlnářský Ústí nad Orlicí, výrobce nehořlavého prádla. Petr Jokeš je želízko zdejšího závodu, protože je to velice zkušený závodník, který má za sebou řadu významných závodů a řadu vítězství. Dušek Libor, hlavní rozhodčí 5. ročníku ohnivá rozhledna. Je to teda závod v TFA, nejtvrdší asi přežívá. Je to tady u nás v Ústí nad Orlicí. Co se týká disciplín, každý závodník roztáhne 3 kusy hadice B, potom pomocí kladiva 60 úderů do hammerboxu, dále překoná 2 metrovou bariéru, dále potom na 30 metrů uchopí takovým uchopem figurínu, natáhne figurínu, po odložení figuríny má tam 2 barely, 20-kilové, opět na 30 metrů, uloží na místo zpátky a vybíhá na ohnivou rozhlednu takzvanou, je to 183 schodů. Tak Zdeno, dávej, jseš pod dozorem kamery. Pojď, poslední metřík. Jmenuji se Zdeněk Koutník, sloužím u Hasičského záchranného sboru hlavního města Prahy. Tohle je v letošní sezóně můj druhý ročník, první závod jsem běžel před týdnem v Berlíně, kdy jsme běželi závod dvojic, kde můj parťák byl Honza Semrád v Liberce, běžel si 40 pater, 310 dvojic, byli jsme pátý a letos, vlastně teď to je můj druhý závod letos, kde jsem si chtěl otestovat formu a myslím si, že kvalitní příprava přes zimu se vyplatila, že zatím mám druhý nejlepší čas, mám rekordem. Takže spokojenost maximální. Já jsem to nezvládl, dvě patra. Ale pak to nějak rychle uteklo. Já jsem jmenuji Josef Vlk, jsem ze sportovního klubu z Zlínského kraje. Jsem tady už po třetí, je mi 46 let, takže jsem tady druhý nejstarší závodník. No a je to jeden z nejpěknějších závodů, tady se schází kamarádi, taková ta špička reprezentační, je tady velice krásné prostředí, vždycky tady vyjde pěkné počasí. Dneska tady byla tradičně nejtěžší ta figurína, s tou mám problémy a trošku ke konci schodů jsem vytul. Jinak to bylo celkem v pohodě, si myslím. Poslední, pojď! Pojď! Udělej 2 kroky! Došlapni oběma nohama, oběma! Oběma, tak! Ředitelem územního odboru Ústí nad Orlicí, jmenuji se Roman Studený, už jsem to zmiňoval tady na nástupu. Co se týče vlastního závodu, ta myšlenka uspořádat ten závod tady na tom Androlově chlumu přišla před 6 lety, kde jsme vlastně pořádali 0. ročník, takový zkušební, jak se to bude závodníkům líbit. Setkalo se to s úplně super ohlasem, načež jsme tedy v tom nadále pokračovali a vlastně vidíte, že už je to 5. ročník. Závodníci to mají hodně oblíbený.
spoustu z nich jich osobně znám, těch závodníků, jsou to kamarádi, spolužáci ze školy a tak dále. A taky mě tvrdí, že je to jeden z nejtěžších závodů, protože tím, že se tady chodí v dýchacím přístroji, ještě vlastně podle těch starých pravidel, který vlastně určitě víte, že dneska jsou upraveny, tak je to jeden z nejtěžších závodů vůbec v republice. Ale místo je oblíbený, krásný, moc si myslím, že se to tady líbí a v jednání je i to, že příští rok bychom tady dělali mistrovství republiky, právě v tom TFA. Vedle mě stojí Dušan Plodr, dneska za barvy z Českého kraje berou. Tak. Dušane, ty jsi včera byl v Dubnu na TFAčku, udělal jsi tam nejlepší čas a dneska jsi měl jeden z nejlepších časů tady na v Ústí nad Orlicí na Chlumu. Chci se tě zeptat, slyšel jsem, že jsi měl takovou nehodu menší, řekni nám tomu něco. Došlo mi takový hodně kuriozní události, ke kterým jsem se, já ještě osobně v životě nedopracoval, ani nevím, jak to je jiný, jo. Při sběru figuriny jsem si nešťastně palcem na můj kaníčku a podařilo se mi rozvázat, takže drtivou většinu závodu jsem absolvoval s rozvázanou botou. Přesto si dal jeden z nejlepších časů. Ještě se chci zeptat, když jedeš takhle dva závody TFAček za sebou, já vím, že Dubno, dejme tomu, se nedá srovnávat asi tady s tím, ale přesto je to nějak jako náročný, anebo si prostě v tom kolotoči těch TFAček a ještě víc ti to nabudí? V kolotoči TFAček rozhodně nejsem, protože jsem se letos zúčastnil teprve třetího, přičemž teda jedno bylo včera, druhý dneska, jedno před 14 dny v Domažlicích, ale nějak jsem si to ani nepřipouštěl a ta únava se zatím ještě nedostavila. A jaký očekáváš vrchol sezóny, takže, nebo jaký další události, na který se připravuješ, co je pro tebe stěžejní v této sezóně? Pro mě za normálních finančních okolností by pro mě byly stěžejní světový hasičský hry v Sydney, ale čase, situace ve sboru a i okolí sboru je taková, že peníze mi asi nikdo nedá ani částečně. A tohle jsou největší událost sezóny, budu muset s největší pravděpodobností vypustit. Takže asi takovej vrchol bude krajská soutěž Středočeského kraje v Bohdanči u Kutné hory. No my doufáme, že 1. září možná Iron Fireman by mohl. No, samozřejmě, na to jsem zapomněl, to se ti omlouvám teda. Tímhle soutěže se určitě účastním, ať už z hlediska její atraktivity, tak z hlediska mý dostupnosti z místa bydliště. Takže tady je připravená startovní. Dobře, tak jo, díky moc. Já ti taky děkuju, čau, ahoj.